Partnerem zpravodajství z veletrhu CES v Las Vegas je czc.cz. Ahoj, vítejte na Mobile.cz, na veletrhu CES Las Vegas a my se právě díváme na nový ThinkPad X1 tablet třetí generace od Lenova. A musím říci, že mě se zatraceně líbí. Lenovo totiž udělalo přesně to, co s ThinkPadem tabletem mělo už dávno a v podstatě napodobilo naprosto přesně konstrukci Surfaceu od Microsoftu, případně Transformer Pro od Asusu. To znamená, máme tady konvertible s oddělitelnou klávesnicí a vyklápěcím stojánkem vzadu, který lze polohovat až skoro do 180 stupňů, takže si opravdu můžete zvolit úhel otevření, jaký chcete. A máme tady oddělitelnou klávesnici, kterou si můžete polohovat do dvou stupňů, buď takto na plocho, anebo s mírným úhlem, tak aby se vám lépe psalo. To znamená opravdu to samé, jako v případě toho pověstného Surfaceu anebo Transformer Pro. Samozřejmě jsou tady ale designové prvky ThinkPadu, takže tady máme TrackPoint, který je legendární a bez kterého by se snad žádný ThinkPad počítače nemohl obejít. Velice dobrý touchpad. Touchpadová tlačítka nad touchpadem, což je také takové rozpoznávací znamení ThinkPadu. Na samotném tabletu máme infračervenou kameru pro Windows Hello i čtečku tisku prstů, takže si můžete vybrat, kterou z těchto možností pro přihlášení do Windows použijete. A co se týče specifikací, tak ty jsou opravdu nekompromisní. Oproti předchozí generaci nám narostl displej, který má nyní 13 palců a rozlišení 3000x2000 pixelů. Je tedy větší a můžete s ním udělat více práce. Na druhou stranu se stenčily rámečky, takže ten tablet není o tolik větší jako ta předchozí generace, což je rozhodně dobré. No a místo Core M-kových procesorů tady máme plnohodnotný Core i7 procesor, konkrétně tady. Máme tu nejlepší možnou konfiguraci Core i7 8650U, samozřejmě to tedy ultra low voltage nebo low voltage procesor. A vevnitř máme 16 GB RAM a jak si můžete všimnout, až 1 TB SSD úložiště, takže opravdu místa bude dostatek. Co se týče portů, tak vzhledem k tomu, že to je tablet, tak zde máme pouze dvojici USB-C konektorů a konektor pro adaptér pro Ethernet a tím to vlastně hasne. Potom tady máme samozřejmě ještě konektor pro mikrofon a sluchátka, ale jinak, co se týče konektorů, tak nic dalšího tady není. Zajímavostí je také pero, které se dá přicvaknout k tělu tabletu, takže můžete vytvářet poznámky skrze Windows Ink nebo skrze další aplikace, což se rozhodně může hodit a na tabletu samozřejmě běží Windows 10 Pro. U těchto zařízení bývá často problémem výdrž. Lenovo se dušuje, že tento tablet nebo počítač dokáže vydržet až zhruba 9 hodin na jedno nabití. V praxi bych to tedy typoval zhruba na nějaký 6-7, ale i to není vůbec špatné a na tablet s Windows 10 si myslím, že to je docela v pohodě. Samozřejmostí, kterou jsem ještě nezmínil, je svítící logo ThinkPad na zadní části, takže opravdu vidíte, že designově si tady Lenovo vyhrálo a ThinkPad tablet nese ty ikonické prvky, které ThinkPady mívají. A my se tady ještě můžeme podívat na to, pokud se mi to tady jednou rukou podaří rozdělat na to, jak vypadá samotný tablet. Takže teďka jsem si oddělil klávesnici a nyní vidíte, že je přidělaná magneticky. Tady úplně stejný systém, jako mají už zmiňované Surfacey nebo Transformery od Microsoftu. A tak to vypadá ze zadní strany. Velice hezký stroj, výkonný, konvertibilní, za mě tedy opravdu zajímavý přírůstek do řady ThinkPad. A zajímavá je také cenovka $1200, což znamená zhruba s DPHčkem nějakých necelých 28 000 korun. Je na tablet této kategorie s logem ThinkPadu a Lenova, myslím si, že opravdu velice zajímavá cena. Takže toto, pokud se vám líbí Surface nebo Transformer Pro od Asusu, tak rozhodně můžete přemýšlet nyní nově také nad ThinkPadem X1 od Lenova. Tolik tedy z veletrhu CES Las Vegas. Sledujte dál naše zpravodajství na mobile.cz, fdrive.cz a fzone.cz.